Dobrý den na cestách a objížďkách života, dobrý den v pořadu Reflexy, který vysíláme pravidelně každý týden z modlitevny Církve Adventistů 7. dne ze Smíchova a s mým dnešním hostem, také pravidelným Jiřím Drejnarem, protože jeho knihou jsme motivováni v tomto seriálu. Zdravím tě, dobrý den. Dobrý den. My jsme už prošli hodně těch objížděk a hodně těch cest a blížíme se k takové možná trošku lepší silnici, protože jsme se přiblížili k 60. letům, k tomu tání Pražskému jaru a opustili jsme tě posledně v Ostravě. Bylo 60. léta, ty jsi kazatelem v Ostravě, ale zase, aby to nebylo jednoduché, se chystá už možná nějaká další objížďka. Tady bych rád navázal na ten náš rozhovor a požádal tě, abys nám řekl, co teda bylo dál. Tak v Ostravě jsem byl 4 roky a přišel do toho rok 68. Posledně jsme skončili tím, jak jsem likvidoval jednu publikační aféru s panem tajemníkem, jak jsem se s ním svezl do Prahy a zpátky do Ostravy. Z toho pak už samozřejmě nic nebylo, protože nastalo tání, politické tání a nastal rok 68 a já jsem skončil v Ostravě a vrátil jsem se k tomu, co jsem nadechl, jak jsem říkal, už na semináři, potom později a bylo vidět, že Pražské jaro nám otevře i cesty k tomu, abychom mohli začít vydávat. Protože poslední nakladatelství ve skutečnosti církev měla před válkou. Mm-hmm. Poslední nakladatelství bylo zavřeno v roce 1938 fašisty. A pak už to bylo jenom nakladatelství, které bylo pod hlavičkou soukromé osoby. To byl kazatel Cepl, který ho měl registrované. Pak byla nějaká produkce na černo na semináři, no ale ve skutečnosti se nevydávalo. A teď se otevřela možnost, že by se mohlo tisknout. Ale ty jsi řekl, že se otevřela cesta jakoby dálnice. No tak ne úplně lepší cesta? Lepší? Ne. Jestliže jsem jezdil po objížďkách v minulosti, tak v této práci nastaly pak ty největší objížďky, které bylo nutné absolvovat, protože jak víme, ono 68. rok začal sice slibně, ale 21. srpen udělal čáru přes rozpočet a krátce na to jsme už nemohli jet přímo, ale museli jsme právě používat všechny ty objížďky. Ta obleva netrvala dlouho tedy? Ta netrvala dlouho, ale já bych začal tím a vzpomenu věci, stojí to za to, abychom se o tom zmínili, jak se to začalo, ta naše práce rozvíjet v roce 68. Byl jsem teda povolán, myslím v dubnu to bylo, konec dubna nějak do Prahy, abych se ujal práce v publikačním oddělení. Situace byla taková, že v 68. roce se otevřely možnosti nejenom pro nás, jako pro církev, ale pro všechny organizace, všechny podniky. Otevírala se různá nakladatelství. Obnovený scout byl a další. Přišli jsme do tiskárny a viděli jsme první překážku, která nám stála v cestě, a to byly termíny. Tiskárny, protože těch tiskáren prakticky nebylo mnoho, byly některé mamutí tiskárny, velké tiskárny, protože v té době totality všechny soukromé podniky a malé tiskárny byly vlastně zavřené. Byly velké ty tiskárny. Takže ať jsme přišli, s čím přišli, a v těch hlavách lidí ještě stále bylo to staré myšlení, jak viděli, že to je církev, tak no, uděláme vám to samozřejmě, ale musíte počkat, máme tady to. A to byly termíny na měsíce, které nám dávali. Tak první, co bylo, se ukázala potřeba, abychom měli vlastní výrobu, vlastní tiskárnu, vlastní stroji. Já jsem měl od semináře, od školy úžasné kontakty, od fakulty s Milošem Šolcem, který byl později kazatelem Bratrské jednoty baptistů. A to byl muž takového velkého
rozmachu a formátu. Leta, než šel studovat teologii, dělal trenéra tenisu a měl z tohoto pole měl úžasné známosti. A my jsme se neustále stýkali. To byl také ten, s kterým jsem v době totality se zapojil do toho, že jsme spolu i dováželi literaturu přes železnou oponu, pašovali především Bible. A když jsem se mu zmínil o našem plánu, tak říká, pojď sedneme a jedeme do Adamova. Tak jsme jeli autem do Adamova, navštívili jsme strojírny Adast, kde hlavní právník a ředitel v té době byli tenisté, které on trénoval. Tak jsme tam přišli a vyřídilo se to prakticky při jedné návštěvě a krátkém rozhovoru. Dozvěděl jsem se, že stroje, které vyrábějí, jsou tak žádané, že prakticky nejdou vůbec na domácí trh. Všechno, že se exportuje, páč to byly špičkové stroje. Dělali tiskařské stroje. Tiskařské stroje a my jsme měli zájem o maloformátový offsetový stroj Romajor. A takže návštěva stačila k tomu, že jsme udělali dohodu. Ano, dostanete stroj. To se stalo, tato návštěva se uskutečnila někdy, myslím, že to bylo začátek července 68. Tak to bylo to tání v největší. To bylo v největší tání, největší volnost. Já jsem vítězně odjížděl v naději, že budeme mít stroj a že rozjedeme práci. Ale přišel 21. srpen, za měsíc. Stroj ještě neměli, protože byl slíbený, že ho dostaneme koncem září z výroby. Když jsem se ptal, jak to je se strojem, tak jsem dostal odpověď, no víte, samozřejmě, že bychom vám rádi, smlouva je tady, ale nevíme, jak to teď bude. Když tak to ještě, prosím vás, odložíme nějak. Viděl jsem, že nikdo se nechce dostat do nějakých problémů a malérů. Ale mě to leželo stále na srdci, abychom toto urvali, protože jsem i cítil, že ta situace se bude v tomto směru zhoršovat. Abych to zkrátil, dohodli jsme tak, že neměl nikdo odvahu už stroj nám dát jako církvi, poněvadž to nešlo o nějaký malý rozmnožovací stroj, ale to byl tiskařský maloformátový stroj na formát A3, offsetový stroj. Tak dohoda byla ta, že jeden stroj oni vyrobí, pošlou ho sem do Prahy, kde byl, a myslím, že tam do teďka, ještě před časem jsem viděl, že tam byl výzkumný ústav poligrafický a že v tomto ústavu, že ho jakoby otestují, že na něm něco projedou, ale to musí chvíli trvat, že nemohou udělat test během 14 dnů, 3 týdnů, abychom počítali s tím, že tam nějakou dobu bude stát. A tak potom, že by vám ho prodali? A pak, že nám ho prodají jako starou, jako opotřebený, stroj, který prošel zkušebním provozem. To je dobrá objížďka. No tak to byla první objížďka, jenomže my jsme stroj dostali až nějak v roce 69 a bylo to tak nějak na jaře, konec května. Takže skoro rok to trvalo. Takže to trvalo téměř rok, než jsme stroj dostali. No nakonec byl. Ale problém byl, kam ho postavit. Kanceláře byly na Londýnské ulici a tento stroj potřeboval k provozu jednu samostatnou větší místnost, protože k tomu také je i potřeby nějaká chemie, barvy, uskladnění papíru kolem toho stroje. A on patřil oficiálně církvi, ten stroj? No to byla normálně faktura, to patřil stroj oficiálně církvi. Ale nebylo místo, kam ho postavit. Já už jsem od začátku spolupracoval od toho 68. roku s bratrem Středou v Rtýni v Podkrkonoší.
To byl člověk všeumělec, ke čemu se postavil, to dokázal. To závidím těmto lidem. A ten nakonec jenom například postavil největší amatérskou hvězdárnu světa, která tam stojí dodnes, a dostal za ní akademii století od francouzské akademie, medaily francouzské akademie věd za jedno, která se dává jednou za 100 let na vynikající díla, které vyrobili laici. A takže to svědčí jenom o tom, že se uměl všechno. Takže jsem s ním dohodl, že stroj dovezeme do východních Čech. Ale kam ho tam postavit? On objevil, že v Polici nad Metují se prodává starý mlýn a on nebyl zrovna tak na tom finančně nejhůře. Měli malé hospodářství s manželkou, takže tu částku, kterou bylo potřeba vyplatit za mlýn, abychom ho mohli koupit, tu dal k dispozici a koupili jsme mlýn a postavili jsme tam stroj, že budeme tisknout. Samozřejmě, když se něco vytisklo, tak nestačilo jenom vytisknout a teď to bylo potřeby i zpracovat. Bylo potřeby falcovačky, skládačky, bylo potřeby to pak svázat, sešit, takže níťošičky, řezačky. No tak to jsme zase získali tady kontakty na ženu, která nám šla velice na ruku. A byla to paní, která měla u Grafotechny z celého Československa na starosti likvidaci použitých strojů ve všech tiskárnách v Československu. Takže když některá tiskárna v Košicích nebo v Plzni, kdekoliv kupovala nový stroj, tak jí nahlásili, že ten starší stroj, který do té doby běžel, že oni vyřazují, aby ho ještě někde nabídla. A my jsme přes tuto paní vybavili knihárnu a všechny ty provozy, které k tomu byly potřebné, že by nám v té době mohly závidět i některé poligrafické závody, podniky. No, během toho, kdy už se začal utahovat šroub trochu nad námi, tak padla při některé návštěvě na ministerstvu kultury, pod které jsme spadali, na církevním sekretariátu, padla zmínka. Vy máte ten stroj, poněvadž tenkrát nám dával tehdejší náměstek ministra, pan Prokůpek, tak nám k tomu dával souhlas, potvrzení, protože i ta továrna se potřebovala kryt, že nějakým státním orgánem je to zaštítěno. A tam našli někde záznam o tom, že nám dávali potvrzení na koupi stroje rozmnožovacího. No, já jsem, když jsem jednal s tím referentem, tak jsem vycítil, že on má představu, že máme rozmnožovací stroj, že to je stroj, který se postaví na stůl, namázne se tam barva a točí se klikou a že se rozmnožuje. Tak jsi ho vyvedl z omilu, řekl jsi, že máte pořádný stroj, ne? No, to jsem mu nemohl říct, toto, poněvadž to by bylo, jsem věděl, znal jsem ho, že on je ustrašený. Tak jsem říkal, ano, máme. A máte ho dobře zajištěný, zamykáte ho na noc. A nejlepší by bylo, to si pamatuju jeho rady, kdybyste ho vždycky na noc dal do skříně a tak, jako se to dělá i na vojně, přes tu skříň, kdyby byly dvě ty železné tyče a kdyby to tak bylo nějak, aby někdo se tam v noci nedostal. No, já jsem mu nemohl říct, to je stroj, který je tak velký jako několik skříní a nevím, do jaké skříně bychom ho uložili. A tak jsem říkal, ne, ten je zajištěný. A vy ho máte na ústředí. No, tady už jsem nemohl dále couvat, tak jsem řekl, ne, je zajištěný. Tady by na to nebylo možný takový pro ten provoz.
kolem toho je taky trošku nečistota barvy a tak dále, ale máme ho ve východních Čechách. No to byla bomba. Ve východních Čechách. Ten musí být tady v Praze, vy za to ručíte, ten musí být pod vaším dozorem. A dostal jsem to už i příkazem. Stroj bude v Praze. Ale oni si to pak ještě zajistili tím, že nejenom já jsem dostal příkaz, že stroj musí být převezen do Prahy, ale zavolali předsedu Sládka, hospodáře, bratra Kysilku a myslím, že ještě další. A všichni dostali za úkol. Všichni dostali za úkol, stroj bude v Praze. No tak jsme řešili, co se strojem. Ti jediní pak věděli, co je to za stroj a jak, že není možné ho v Praze umístit. Tak jsme byli najednou před řešením, co s tím. Tady musím říct, že jsem proti těm třem bratrům byl v opozici, protože jsem byl jediný, který jsem hájil, stroj musí běžet, stroj musí být tam, ten tady nemůžeme být, to prakticky nemá ani kdo na něm tady pracovat. Naštěstí ten, nebudu jmenovat, ale ten jeden bratr, který nejvíc měl z toho obavy, aby z toho nebyl nějaký průšvih, tak ten odjel do lázní na 3 týdny a když jsme se loučili, tak mě říká, doufám, že se vrátím z lázní, že stroj bude v Praze. Tak já jsem měl 3 týdny na to, abych zařídil, aby stroj byl v Praze. My jsme věci, poněvadž vycházeli časopis v té době už, a tak jsme to skladovali ve Strašnicích, kde člen Vinohradského sboru, bratr Trávníček, měl kdysi velkou truhlárnu, výrobu nábytku a měl tam prostory, které nám tam pronajal. A takže jsme tam měli sklady literatury a mohli jsme si tam různé věci odkládat, platili jsme mu za to nějaký nájem. Bylo to v té vilové zahradní čtvrti. Já jsem jel za Oldou do Rtyně a udělali jsme plán. Jak jsme to vyřešili? Dozvěděli jsme se, že ve Vysokém Mýtě je jakési sportovní družstvo nebo nějaká ta jednota sportovní, která má přidruženou výrobu a prodává stroj vyřazený Romajor, naprosto opotřebovaný, a že ho prodává za 500 korun. Stroj, který jinak stál kolem, v té době kolem 50 tisíc za 500 korun. Tak to bylo zadarmo. Tak jsme s Oldou řekli, tak ho koupíme. No tak stroj jsme ve Vysokém Mýtě koupili, přivezli jsme ho do Strašnic. Dovezli jsme tam také nějaké potištěné papíry, natáhli jsme k němu kabel, vyzkoušeli jsme, jestli alespoň se točí. Jo? Dali jsme tam špachtli s barvama a všecko tak, jako to má být u stroje, jako kdyby se tisklo. No ale jelikož já jsem prozradil, kde ten stroj je ve východních Čechách, v policii nadmetují, tak jsme řekli, ten musíme teď přemístit, tam už to nemůžeme mít. Tak v Rtyni v Podkrkonoší Standa Nivelt, člen našeho sboru tamnějšího, dostavil právě nový dům, vilku jednopatrovou, tak jsme se dohodli, on říká, dejte to ke mně. A já, když bude potřeby, budu na tom i tisknout. Problém ale byl ten, že nově postavený dům a dveře nebyly stavěny tak, aby prošel maloformátový offsetový tiskařský stroj, tak on byl tak velkorysí, že jsme vybourali dveře, nastěhovali do vilky stroj, znovu se a do jedné místnosti, která měla být jako obývací pokoj, jsme postavili tento stroj a Olda Středa, ten u něho, poněvadž bydlel na Tartini, na kopci a v zimě byly problémy s dopravou tam, aby tam vyjel, tak u něho garážoval. A
lidé všichni v celém okolí věděli, že tam on dojíždí, vyjíždí, večer přijíždí, zase s autem vyjíždí. Takže nebylo nápadné, když tam Takže jezdí. Vůbec nebylo nápadné, on při každém garážování dovezl papíry, Standa tisknul, 4 roky jsme tam tiskli v této a stroj tady ve Strašnicích ani jednou nebyl spuštěný. Jo? Ale byl tam, referent byl spokojený, že zavřený. A pak už se o tom nemluvilo. A to byla jedna objížďka, kterou jsme museli udělat. Pak bych ale mohl ještě k tomu dodat další věc. V té době, kdy se začal šroub už utahovat, tak jsme měli problém s nákupem materiálu, papíru. Já jsem jednou jel vlakem do Hradce Králové a v té době jsme vydávali časopis a já jsem využíval čas ve vlaku a dělal jsem korektury sazby, která přišla z tiskárny, časopis jsme tiskli v Liberci ve Severografii. A sedíme dva v kupé, proti mě jakýsi muž a já a dělám na klíně korektury sazby, to se ještě dělala sazba horkou sazbou kovová z kovu. A on mě stále pozoroval a pak jsme se setkali očima. On říká, vidím, že tady máte něco s tiskařinou, z redakční práci, děláte značky tiskařské. Tak jsem mu řekl, co jsem zač a představil jsem se mu. A když se dozvěděl, že mám něco společného s církví, s náboženstvím, tak říká, no vy mi jdete do rány. Já mám syna, který studuje v Praze fyziku, jadernou fyziku a on je nedávno říká, tati, já bych si tak rád přečetl Bibli. Někteří o tom už hovořili, nemohl bys mě sehnat Bibli, já ji nemůžu nikde sehnat. Nesehnal byste mě, měl byste možnost sehnat Bibli. Já říkám, samozřejmě není problém. A on vytáhl navštívenku, dává mi ji do ruky a já čtu jméno. Ředitel Východočeských papíren, Nové Město nad Metují. Jak jsem četl Východočeské papírny, tak jsem říkal, tak to je zřejmě muž, kterého mě Pán Bůh postavil do cesty. Ten měl ten papír. Papírny. A on říká, když budete tak laskav na tuto adresu, mě můžete poslat tu Bibli. Tak jsem říkal, ne, já vám ji osobně přivezu. Já jsem měl v té době ještě matku v Hradci Králové, takže jsem tam občas jezdil. A říkal jsem, já, to je spádová moje oblast, já vám ji tam dovezu. Tak jsem Bibli dovezl během několika dnů. A on říkal, když už jste tady, tak pojďte, jestli vás to zajímá, já vás provedu závodem. Veliký podnik, řada budov. A tak jsme procházeli, tam nebyla přímo výroba papíru, ale kartonáž. Vyráběli tam všechno, co je z obaly potřebné. A teď jsme vešli do velké jedné budovy a ta budova to byla tiskárna. Poněvadž oni vyráběli obaly a museli je potiskovat. Vydávali dokonce i jeden časopis. Teď já vidím sazba. Teď tam možnosti opravdu, které se přímo nabízely. A v té době já jsem dostal, to bylo rok 69, do ruky tento papír a byl jsem bezradný. Co to je za papír? Hned prozradím. Můžeme ukázat pak na kameru? Přišel jsem na ministerstvo kultury a tam seděl muž, který, já s ním chtěl něco projednat a on mi říká, už s vámi to nemohu projednat, protože já jsem odvolaný, byl to Dubčekovec a já jsem tu dnes poslední den. Já mu říkám, no to je pro mě smutná zpráva. Zdeněk Štolba.
Ne, on se jmenoval jinak, on to nechal podepsat, to byl ještě ten Zdeněk Štolba, jeho šéf. Jeho šéf dokonce. A já jsem říkal, já jsem chtěl za vámi jít s jednou prosbou, tak už jsem prošvihnul příležitost. A o co vám jde? A říkám, no my bychom chtěli vydat jedno takové dílo, jmenuje se to Drama věku a má to 5 částí a chtěli bychom to vydat a já jsem vás chtěl požádat, jestli byste nám k tomu dal souhlas, povolení, ale tak už vidím, že už mi ujel vlak. On říká, běžte domů do kanceláře, honem mi napište žádost, dejte tam zpětné datum. Tak já jsem šel a napsal jsem 18.7.69 a ještě dnes mi to sem doneste. Tak odpoledne ve 4 hodiny jsem tam přiběhl se žádosti a on ve 4 hodiny odpoledne mi předal tento papír a říká, ale mám k vám jednu prosbu. Já už nemám možnost, já už tady zítra nebudu. Je to normální povolení, ale já už nemám možnost udělat všechna opatření, zaregistrovat to. Tady máte číslo, které můžete do toho uvést, to, pod kterým je to video. Ale víte, nedávejte to přímo třeba do mezi normální vaše spisy. Nechte to někde stranou pro případnou kontrolu, aby to někdo nedostal do ruky. Použijte to jenom v krajním případě, že byste byl v nouzi, abyste se mohl krýt, že neděláte něco na černo. Ale držte to. No tak já jsem odešel ještě ten samý den s tímto povolením a měl jsem povolení na vydání díla do konce tohoto roku. A toto bylo v srpnu. Ellen Whiteová, Drama věku. No, Drama věku. My bychom mohli ukázat na kameru, to je, kdyby divák některý neznal, tak to je 5 takovýchto svazků do konce roku. Kolik jste měli přeloženo v té době? Vůbec nic. Vůbec nic. Přeloženo nebylo nic. Já to tady, já už to neunesu, tak to tady položíme, tak to je všech 5. Tak tohle to se mělo vydat za 6 měsíců. Za 6 měsíců. A nebylo to ještě ani přeloženo. No tak to je hezký úkol. A já jsem přišel do kanceláře s tímto papírem a teď jsem měl problém, jak to tisknout, kde to vysázet, kde na to sehnat papír. A pán ve východočeský... A za 2-3 dny jsem jel vlakem a setkal jsem se s ředitelem papíren. A teď jsem mu řekl, já mám povolení v ruce na knihu. No není problém, my vám to vysázíme. Dokonce my tu máme 2 linotypy, 2 sázet a nejsou ani plně využité. Jo. Takže můžeme, a uděláte dohodu přímo s pracovníkem, který to bude sázet a on si rád přivydělá, protože jde do důchodu a chtěl by si zvýšit, je to dokonce můj náměstek a on je sazeč. No tak já jsem hned se dohodnul, no, ale měli jsme jenom několik stránek přeložených z Touhy věku, z té prostřední. Tak jsem, ale znal jsem se s vynikajícím překladatelem a velice schopným mužem, pan Hájek, který pracoval v Akademii věd. A s ním jsme se dohodli a on říká, já všechno nechám, já jdu do důchodu a já budu dělat pro vás dnem i noci a budu překládat. Takže my jsme začali překládat, on mi nosil, dohoda byla, že mi donese, jeho manželka s ním na tom spolupracovala, jakmile bude mít 100 stránek rukopisu, že mi to donese. Dělali jsme něco, co se snad nikdy ještě takhle nepraktikovalo, že já měl 100 stránek, které prošly ještě tou naší určitou takovou recenzí, kontrolou
a 100 stránek šlo do sazby. Do sazby do Nového Města. Po 100 stránkách jsme dodávali sazbu a sázela se. Ale já jsem říkal, prodáte mi papír tomu řediteli a my si to budeme tisknout, my máme offsetový stroj a mně stačí, když z té sazby pro ten offset potřebujeme jenom filmy, ale to se dá také nahradit místo filmu, že se udělá první nátisk na celofán a je to jako film. A z toho se dá pak už tisknout na offset. On říká, když to už budeme mít ve stroji není problém, my vám těch 2000 kusů, které máte povolené, vytiskneme a dáme vám to i na tom filmu. Takže v Novém Městě nad Metují jsme tiskli 2000 kusů a dostali jsme filmy a v Vertyni Podkrkonoši na našem další offsetu se tiskli další 2000 kusů. Takže když někdo vezme tyto knihy a trošku rozumí poligrafii, tak zjistí, že toto je například s offsetem tištěno. Některé jsou tištěné, toto je tištěno už z kovové sazby. Takže jsme vydávali 4000 kusů tohoto. A tato kniha vyšla, nebo tato celá souprava nevyšla samozřejmě do konce roku. Ale dělali jsme to tak, aby jsme co nejrychleji, nepamatuji si už přesně, ale myslím, že to bylo tak do roku 74-75, kdy všech těch 5 dílů bylo vydáno. Hotový. Dobře, děkuji. Já myslím, že teď tě přeruším, a protože toho publikování je ještě hodně před námi. Poděkuji ti pro dnešní den a za týden budeme pokračovat, protože to ještě nebylo tak úplně jednoduché i s tím tiskem a nebylo to taky tak úplně jednoduché i s dalšími věcmi, které jste tiskli, a o tom si budeme povídat za týden. Příště budu se těšit a budu rád vyprávět. Já se taky budu těšit a milí diváci, my všichni se uvidíme opět příští týden při dalším povídání na cestách a objížďkách našich životů a životu Jiřího Dejnara. Naschledanou.